vrací zpět, nejpodivnější se všech ten přestane hrát a tváří se zase přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna i její smutný opuštěný místě. Dobrý večer, já vítám v Hlinsku pana Aleše Cibulku. Hezky, dobrý večer vám, samozřejmě vám všem. Moje první otázka se vrátí k vašim televizním pořadům a řekněte nám, jestli jste si svoje hosty do pořadu vybíral sám, anebo vám je dramaturgie třeba doporučila? Co se týká televize, tak tam to bylo tak jako půl na půl, vybíral jsem sám podle toho, kdo jsem viděl, kdo jsou kamarádi, kdo je vtipný, kdo dobře zpívá, ale co se týká pořadu Sejdeme se s Cibulkou, se kterým cestujeme po vlastech českých, tak vždycky je to nabídka moje, nabídka mojí produkce a potom samozřejmě každé místo má šanci si vybrat. A já vidím, že vy tady v Hlinsku máte dobrý vkus, protože Ivanka Devátá, no a vaše Kopta, já se bavím, dlouho jsem se s nima neviděl, takže jejich úžasné historky, je to krásný být v práci a ještě se u toho zasmát, je to úžasný. Takže děkuji za ten výběr, to se povedlo. To určitě a je teda pro vás výhoda, když ty hosty znáte třeba osobně, tykáte si a jsou to kamarádi? Výhoda i nevýhoda. Pokud je to někdo, koho dobře znám a s kým jezdíme, ať je to třeba, já nevím, Ivanka Andrlová, Honza Čenský, Vláďa Hron, tak já o nich všechno vím. Já zjišťuju, že se vlastně už nemám na co zeptat, protože všechno o nich vím, ale zase na druhou stranu můžete na ně vytáhnout nějaký takový jako špíček, který si můžete dovolit jenom k ním, že je dobře znáte. A potom třeba je někdo, koho až tak dobře neznáte, nevídáte se s ním tak často a potom vás překvapí a dozvídáte se o něm, co potřebujete vědět, takže já si to fakt užívám. Včera jsme křtili v Praze Cibulku v kalendář pro pamětníky na rok 2020, kupte si ho, jako to jenom tak jako vás navádám. Bylo tam asi 200 lidí, které jsem pozval a byli tam včera v 16 hodin. Jediný člověk, který tam nebyl, byla Ivanka Devátá, protože tam byla předevčírem v 16 hodin. Protože má diářka, já jsem to doteďka nepochopil, jak je možný si to spíš, prosím tě, to se spíš. Chtěl jste být někdy hercem, anebo rovnou moderátor? Moderátor. Já jsem chtěl být původně novinář, moderátor a protože tenkrát u nás na herecké, nebo jsou vyšší odborné škole herecké, moderátorské, nebyl otevřen tenhle ten obor a bylo tam i to herectví, takže jsem byl nucen vystudovat i to herectví. Takže já hraju, zahraju, ale když potom vidím vedle sebe ty herecké bardy, jak jim to jde a jak jsou úžasní, měl jsem tu čest účinkovat v poslední inscenaci, kterou nastudovala Jiřinka Jirásková před svým odchodem bohužel do hereckého nebe s Danou Syslovou. A to jsem jenom teda koukal, jak ty dvě úžasné herečky, Dana Syslová a Jiřina Jirásková, jak jim to jde, jak jsou úžasný. A když jsem pronesl já nějakou větu, tak jsem říkal, holky, to je takový telecí, já si připadám jako blb, to, vůbec to neumím, vy to tak jako hezky umíte. Takže s velkou pokorou sleduju všechny herce a nelezu jim do zelí. Protože má diářka, já jsem to doteďka nepochopil, jak je možný si to splít, prosím tě, to se to smyslet. Ale to je strašný jednoduchý, já mám takovej diář, takový mi tenký. Ten je praktický, to si koupí na příští rok. Ne, já ho mám 100 let a miluju. No a já jsem si tam napsala to správné datum a tohle. A pak jsem ještě říkala, protože si to vždycky pletu, kde ten podvík je, říkám, řekni mi přesně tu adresu a tu jsem si takhle napsala nad to. No a tím se dostala do vyššího řádku a teď já jsem ještě ke všemu, jak mám tu nemocnou nohu, já jsem tam šla, teď ono to tam je rozkopané, vzala se mi do metra, ale lezla jsem nahoru, šplh otyčí, jo. A tam seděli takový dva Romové, bezděláci mají a dělali na mě, paní, dala jste to.
Já se přiznám, že malinko jsem lezla asi do zelí a vám, protože se přiznám, že jsem sledovala ty vaše televizní Sejdeme se na Cibulce pořady. Ano. A ty otázky občas člověk si potom pamatoval, ale zajímá mě spíš, jestli i vy sám jste třeba měl nějaký moderátorský vzor? Stoprocentně a svým vzorům jsem to mnohokrát řekl, že jako malej kluk v Chodově u Karlových Varů, což je malinký městečko na západě Čech, jsem sledoval Karla Šípa, Marka Ebena, Honzu Rosáka a říkal jsem si, kdybych tak jako jednou mohl jako vůbec v rádiu nebo v televizi, nikdy by mě nenapadlo, že se s nima sejdu třeba jakoby, že to budou mý kolegové v rozhlase nebo v televizi, to ani omylem, ale strašně se mi to líbilo a ta šance, to je totiž hezký povolání. Když normální člověk zavolá Karlu Gotovi, Evě Pilarové, Haničce Zagorové, Heleně Vondráčkové, že si s nima chcete dát kafe a povídat si s nima, tak vás pošlou do blázince nebo si řeknou, že jste šílení fanoušci, ale moderátor si to může dovolit do svého pořadu. Takže mně se tím plní sny a já si můžu beztrestně pozvat kohokoliv a povídat se s ním a to je úžasný. To je úžasný. Zmínil jste rozhlas. Co pro vás znamená? Rozhlas, tak to je vysoká škola. To je vysoká škola moderování, protože televize, ač možná to působí složitějším dojmem, že člověk se musí obléknout, nalíčit, učesat a tak podobně, je paradoxně jednodušší. Protože jakákoliv grimasa, jakékoliv pozdvihnutí obočím, jakékoliv gesto je pomáhající, rozhlas tohle nemá. Tohle tam všechno musíte popsat, všechno musíte vyjádřit jenom jakoby niancí toho hlasu. Takže kdo zvládne rozhlas, televize už je potom jakoby zadarmo. A celá řada moderátorů, a mluvil jsem právě třeba o Honzovi Rosákovi, o Karlu Šípovi a tak podobně, ti začínali v rádiu, Petr Jančařík a další a další a další, začínali v rádiu, dostali se do televize a to je potom jakoby jednodušší profese, byť vypadá složitější tím, že je tam ten obraz. Není to tak? Tak to jsem už musela vypadat a teď to ještě bylo kus. A ta hospoda se jmenuje U mrtvého ptáka. Já jsem tam přišla a řekla jsem, já jsem daleko nejmrtvější. A oni se na mě tak říkali, co tam chci. A teď tam jako tak podezřele nikdo nebyl. A já jsem říkala, má to tady Aleš Cibulka? A mi říkali, má. Tak jsem se uklidila, říkali, jak chci. Máme za sebou teď první část vašeho pořadu a vy jste nabádal diváky, aby si zakoupili váš kalendář. Ano. Tak mi jenom řekněte, kde se ve vás vzala ta záliba v těch pamětnických dobách? To je hezká otázka, ale já fakt nevím. Já fakt nevím. Mně se to začalo líbit někdy v době puberty paradoxně, jako v těchto těch dobách. A zamiloval jsem se do pamětnických filmů, do černobílých filmů a já si myslím, že mě na tom fascinovalo a fascinuje to, co na tom hledáme všichni a to je ten klid, poklid. Ty filmy byly točeny v době druhé světové války, ta politická situace nebyla samozřejmě úplně růžová a ty filmy byly točeny s jedním jednoduchým cílem, aby lidi zapomněli na to, co se děje venku, aby přišli do kina a za pár korun na 90 minut si prožili příběh sluštičky, do které se zamiloval pán a růžová knihovna, samozřejmě byly to limonády. Ono to funguje i dneska. Takže v době internetu a Instagramu a Facebooku se najednou kouknete na pohádku Máje na Hotel Modrá hvězda na Kristiána. Já si troufnu říct, že kdyby dneska vešel Kristián a oslovil vás jako dámu, že zjihnete. 100%. Že jo? No já si myslím. Čili to, co fungovalo tenkrát, funguje dneska. Byť zaplať pánu, už nemáme ty problémy, které byly tenkrát, ale najednou funguje to po 80, po 90 letech. Takže to, co tenkrát natočili, bylo fakt dobrý. Já vám moc poděkuju za příjemný rozhovor. Těším se ještě na druhou část. No. A zase třeba někdy v Linsku naviděno. No já doufám, pozvěte si nás, přijedeme rádi, protože je to tady strašně příjemný a máte úžasný publikum. Teda to je radost. Tak děkujem pěkně. Já moc děkuji a zdravím vás všechny. A vy, kdo jste nepřišli, tak příště jako, jo, tady. Ne, nebejt doma, ale koukat tady v Kulturáku. Naschledanou. Děkujem. Já jsem říkala, má to tady Aleš Cibulka? Mě říkali, má, tak jsem se uklidila, říkali, já chci.
štěstí. Tak jsem se zřítila, dala jsem si ledový kafe, pak jsem si zavolala taxi, takže se mě Cibulka těsně prodražila. A dneska už jsem tam, teda včera už jsem tam nešla, protože dneska mám ten zájezd, zítra mám rádio v Karlíně. Já nevím, co budu dělat. Já si budu muset objednat paně, ta mě bude vozit na vozíku. Já jsem říkala, protože mě na to pódium budou dostávat Jeřábe. Hlavně pozor, aby to rádio nebylo příští týden ze středu.